Zali se. No, ale já nešlo v autobus, prda. Žádný škody. Dali jsme zájezd Roha. Dobrá. Kolik jste nejezdili? No, teďka už to bude stovka, dodána to bude. Já to jdu na zákup. Dove. Jde. Tady se sedělo proti sobě, no. Vždycky to, tak se chtělo sedět to a mazáci seděli vzadu. No ty, co byli takový. Pracoviště tady nakouknou, no to paráda. Tak jsme takhle jeli na zájezd, teď jsme seděli a jeli jsme a za náma, když jeli auta, tak jsme ně mávali. A jednou jsme jeli a za náma jeli dobrý Mercedes. Tak to mám nic na autobus, jo? Nemáš obdávku. Ne, vidět ty mechanici, jak po to hned lezou. Jestli jste to neviděli, já vám o tom všechno řeknu. A jsem se to 3 roky učil. Pane, já bych vám doporučovala se od toho nevzdalovat. Mechanici už potom leží a mají klíče v rukách. No, no jasný. Tohle máme před. Ne, taky to bylo. Ale nemůžeme na motoru, když motor se odklápí. Ale mývali to taky, někteří takhle měli páku přes motor. Že jo? No jasně. No víš, že nepovídej zase. Tam byla páka, takhle seděli, jezdili jsme a takhle vždycky dával páku. Ale nemůže ten dekl. Ale nemělo, jak by se odklopil ten motor. To nevím, Nevím, ale dával takhle páku. Ale Takovou pákou musel hejbat. tam má tu páku. Tady má vepředu na tom panelu, ale tohle mělo páku, počkej. Tady jde na to. Ale nemohlo jí to tam jít. Jo.